Kluci, holky, chcete čaj? Bezva čajík. Tohle to je šalvě, jo. Tak šalvěj si natrháme, jo. To taky pěkně přetrvala celou zimu. Tak je pěkně aromatická, jo. Kaštán. Když rozmělní mezi prsty, jo. To na videu nemůžete cítit, to je ten problém, jo. Že tyhle ty videa sice nám to přiblížej, ale není to opravdu, jo. Ta vůně, jo. Vůbec ten prostor, jo. Tak už ať vás vidím někde venku u potůčku, jak sbíráte medvědí pórek a jak hledáte šalvě, jo. Ta neroste samozřejmě na potůčku, ta roste spíš v kamenném terénu, takovým suším, jo.